Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Já mám dnes tu milou povinnost přivítat i dnešního hosta ve vysílání, je jím pan inženýr Jaroslav Štefec. Pane inženýre, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer vám i posluchačům samozřejmě a děkuji za pozvání. Tak, než se dostaneme k našemu dnešnímu povídání, tak jenom na úvod, samozřejmě tak, jak jste zvyklí, můžete posílat po celou dobu trvání našeho pořadu vaše dotazy na telefonní číslo studia Berlín 734 807 379 a v druhé půlce po přestávce se budeme těšit určitě i na vaše telefonické dotazy. Pane inženýre, já bych měl na vás první, řekněme, dotaz, než se dostaneme k aktuálním tématům. Ten dotaz se týká takzvané poválečné ukrajinské obnovy, do které je tedy zapojena i Česká republika. A podle zpráv z roku 2022, tak Česká republika by měla obnovovat Dněpropetrovskou oblast, dříve se jednalo tedy o Luhansku. Já bych se chtěl zeptat, jak je to s tou poválečnou obnovou a zejména, protože díky vlastně té Fialově vládě, kterou my máme, tak se na Ukrajinu nalilo ze státního rozpočtu už mnoho finančních prostředků. Jak je možné, že někdo zde může vlastně rozdělovat území Ukrajiny v rámci tedy té pomoci, když není ještě jasné, komu ta území nakonec připadnou? Tak, já bych to řekl asi takhle, ono vzhledem k tomu, že současná vláda Fialova se nechystá samozřejmě zřejmě co nejdříve jako rozumně obnovit diplomatické vztahy s Ruskou federací, tak tu oblast, o které tady je řeč, s vysokou pravděpodobností obnovovat nebudeme. Mm-hmm. A tady, víte, ono to bylo takové to nadšení v té první fázi konfliktu, kdy tam vlastně ta ruská armáda se stahovala na základě očekávaných nebo na základě očekávání, že budou uzavřeny smlouvy z Ankary, které byly dojednány vlastně tehdy za zprostředkování Turecka a podobně. A tehdy Česká republika a někteří další členové Evropské unie a Severoatlantické aliance naskočili na takovéto nadšení, které tehdy vyhlašoval ve velkém prezident Zelenský, tehdejší prezident Ukrajiny, nebo on je stále ještě nejvyšším vládcem, i když nevím, nejsem si zcela jist, že by se tomu dalo říkat prezident dneska, ale on vlastně tehdy v podstatě nabídl tato území a nám byla předělena víceméně Evropskou unii, že jo? Nám bylo přiděleno tady to území, že bychom ho tam mohli obnovovat a investovat tam a podobně. Ono už samo o sobě to bylo velmi podivné, protože obnova toho území bude vyžadovat obrovské investice a jejich návratnost je jako pravděpodobnost, že se vrátí, že by se nám vrátili jako České republice, je mizivá. Čili ono možná ještě jenom dobře, že se to nepovedlo a asi se to ani nepovede, protože představa, že by nám Ukrajina za to něčím platila, my nebudeme tak silní věřitele, protože tam jsou neskutečně silní věřitele, především Spojené státy, Británie, Německo a další, kteří budou stát ve frontě na peníze, které by tekly případně po obnově těch průmyslových kapacit a podobně.
A my tam navíc ani nemáme co nabídnout, protože naše schopnost vytvářet rozsáhlý průmyslový komplexy, který jsme kdysi vyráběli, je prakticky nulová dneska. Posílat tam nějaké železárny nebo, já nevím, ani pivovary, snad bychom tam nebyli schopni dneska dělat, kdysi jsme je dělali po celém světě. Ano. Takže pro nás je to jenom dobře, že to takhle nedopadlo, i když na to konto samozřejmě Fialova vláda do toho investovala už poměrně značné peníze z kapes daňových poplatníků. A nepředpokládám, že by počítala, že se za to bude někomu zodpovídat. Právě proto se na to ptám, protože těch peněz tam šlo opravdu obrovské množství. Podle mediálních zpráv Česká republika má na Ukrajinu posílat, ať už teda formou zbraní nebo formou financí a podobně, přes nebo něco kolem 500 milionů korun. Já si myslím, že to je řádově mnohem více, ale to, co už tam teda nainvestovala, tak jestli to chápu správně, tak to jsou, jak říkají oni, nainvestovala. Nevratné investice. Prostě ty peníze už neuvidíme. To jsou vyhozené peníze. A ono vlastně dneska se tam investuje, investují tam i soukromé firmy, především zbrojařské, investují do ukrajinského vojenského průmyslu, vytvářejí se společné podniky pro výrobu dronů, pro výrobu munice, a to i na českém území. Tady ta budoucnost tohohle podnikání je, může být velmi epičí, protože ta válka může skončit opravdu velmi rychle, může skončit do konce roku, a potom ty investice, které se do toho vrazily, víceméně budou vyhozené, protože pravděpodobnost, že by se tady našlo nějaké řešení, podobně jako vlastně to je, jak bylo rozdělená Severní a Jižní Korea nebo něco podobného, ta je mizivá. Jo, tady Rusko na tohle nikdy nepřistoupí, a ta epizodka, která dneska probíhá tam v té kurské oblasti, to, a tady se to u nás vydává, ono se o tom moc nemluví, protože nikdo neví, co od toho čekat, a oficiální vyhlášení ze Spojených států nepřišlo ještě k tomu moc, takže se tady o tom moc nepíše u nás, takže tahle epizodka tu válku určitě nezvrátí. Čili já si myslím, že to, co se do toho nainvestovalo, pokud se tam nainvestovalo nějaké větší množství peněz, a to, co se investuje v současné době do společných česko-ukrajinských zbrojních podniků, jsou vyhozené peníze. Jde to na zabíjení lidí na obou stranách, umírají tam Ukrajinci i Rusové, ničí se obrovské množství materiálních hodnot. Takže pokud si představují obnovu Ukrajiny v tom, že ji vylidní a umře tam obrovské množství lidí a ta půda zůstane neobdělávaná, vzniknou tam pralesy a podobně, fajn. Na tomhle se může pracovat a pracuje se na tom intenzivně, ale že by to mělo nějaký obnovovací efekt a vedlo to k tomu, aby se zlepšil život lidí na Ukrajině, to v žádném případě. Vy jste tady zmínil aktuální epizodku. Já jsem na mainstreamu našel zprávy o tom, že Ukrajinci měli tedy se dostat za ruské hranice. Rusko mají bránit Čečenci a Ukrajinci mají tedy být 10 kilometrů za hranicí Ruské federace, kdy měli údajně zabrat 45 kilometrů čtverečních území, které zahrnují 11 sídel. A jedná se o oblasti nebo o města Korenovo a Sudža. Jaké vy o tom máte povědomí? Samozřejmě já tam tu situaci sleduji od samého začátku. Tam já původně to vypadalo, že Rusko tam... Takhle, ta epizoda je zajímavá v tom, že Ukrajinci zaútočili bezprostředně na území Ruské federace, z hranice mezi Ukrajinou a Ruskem. Nezaútočili na území tam, protože dneska de facto, když to vezmete z pohledu Ruska, se veškeré válečné operace probíhají na ruském území. Veškeré. Aha. Protože ty čtyři oblasti,
To znamená Luhansk, ten, Luhanská, Chersonská, no teď si nemůžu vzpomenout na ty další dvě, Doněck. Dněpro-Doněcká a ta čtvrtá byla, to si teď nespomenu. Takže tyhle ty čtyři oblasti se oficiálně připojily k Rusku. Oni vlastně požádali Rusko o připojení. Rusko je přijalo v uvozovkách, takže oni jsou oficiální součástí Ruské federace. Takže dneska ty válečné operace, které se tam vedou, vlastně Rusko to považuje za de facto osvobozeneckou válku, válčí na svém území a vytlačuje ukrajinskou armádu z toho území, které de facto zabralo. Jo? To je první věc. A druhá věc je, a to je tedy ten základ. Ale podstatné je to, že Ukrajina v současné době zaútočila na území Ruské federace. Ano. To je velmi závažný krok a v podstatě všichni čekají, co Rusko udělá. Ono to totiž bylo poměrně zajímavé. Ukrajinci tam začali soustřeďovat poměrně velké síly, protože Bělorusko stáhlo armádu od hranic. Rusko vlastně v Bělorusku také se stáhlo od ukrajinských hranic, takže Ukrajinci mohli tam uvolnit část těch sil a použili je k posílení tady v té Kurské oblasti a tvrdili, že vlastně se tam připravují na to, že Rusko tam soustředuje svoji armádu a chystá se zaútočit na Ukrajinu mimo území těch republik. Aha. Jo, to znamená mimo to území, kde, o které se vede válka v současné době, jakoby. No, takže jenže dopadlo to jinak, v podstatě to byl takový, já bych řekl, že to bylo předobraz, nebo ne předobraz, ale že to je podobné jako v tom roce 2022, kdy se Rusové stahovali od těch hranic a Ukrajinci se připravovali vlastně na útok, takže Rusové tím, že se vrátili a zaútočili, tak do značné míry, aspoň takhle se to dá samozřejmě také pochopit, předešli potenciálnímu vstupu Ukrajinců na jejich území. Jo. Je to jedna z variant, která se samozřejmě takhle podává, ale v tomhle případě by to bylo velmi podobné, kdy teda Ukrajinci říkali, my Rusové se na nás chystají zaútočit, my soustředujeme síly a pak zaútočili a tam vlastně Rusové žádné síly neměli. Jasně. Jo, takže to vypadalo v první fázi, že Ukrajinci je překvapili, prorazili, což se stalo, je tam spousta zajaců, je tam spousta mrtvých civilů Rusů. Jsou tam zničená města, vesnice vlastně a ohrožuje to i ten velký přepravní úzel pro dopravu plynu do Evropy. A mluvilo se o tom, že Ukrajinci míří směrem na Kurskou jadernou elektrárnu, kterou hodlají zabrat a vyměnit ji za nějakou jinou. Jenže ta situace vypadá tak, že Rusové počítali přesně a samozřejmě kalkulovali s touhle variantou, takže nechali Ukrajince postoupit na území Ruska a vlastně intenzivně jim likvidují tyl a možnost přísunu dalších jednotek, i když je fakt, že Ukrajinci, jako tam ty boje probíhají poměrně sofistikovaně z jejich strany, oni využívají silnice a dálnice neporušené, které tam jsou k tomu, aby velmi rychle pronikali malými skupinami hodně hluboko na ruské území, pak tam mediálně vyhlašují, jak jsou, kde jsou, co všechno dobili, co všechno dosáhli, ale v reálu to je víceméně skutečně takové jenom pár jednotek. Pro Rusko je to nepříjemné, je samozřejmě mediálně i uvnitř to dělá neplechu, ale na druhou stranu Rusko na mezinárodním poli může prezentovat, podívejte se, Ukrajina napadla území Ruské federace a vnitřně to můžou využít k tomu, protože tam jasně v ústavě ruské se říká, pokud je území Ruské federace napadeno, tak to znamená vyhlášení války automaticky. Aha, já jsem se chtěl... Čili doteďka se bojovalo na území Ruska, ale v podstatě šlo o to dobít to území, které se přihlásilo k Ruské federaci. Pardon, já se omlouvám, já jsem absolvoval poměrně dost komplikovaný zápal plic, takže občas pokašlávám. A takže tam se vlastně bojuje na těchto územích, ale tady se skutečně došlo k tomu, že cizí vojska vstoupily na území Ruské federace. A navíc na území, které je nijak neohrožovalo viditelně. Odkud nebyli ohroženi.
Čili z hlediska Ruska, z hlediska mezinárodní diplomacie je to plus pro Rusko, naprosto jednoznačně. Mrtví civilisté, zajatí vojáci, zničená města a vesnice jsou. Z hlediska diplomatického plus pro Rusko. A fakt, že to Rusko dokáže velmi rychle tady tuhletu epizodu zlikvidovat, to bude také plus pro Rusko. Já si myslím, že se tam velmi rychle ten ukrajinský útok vyčerpá bez ohledu na to, že tam nasazují poměrně velké síly, ale bez letecké převahy a s tím, že Rusové vlastně ukázali, ta ruská armáda ukázala, naznačila, ona neukázala, ale naznačila některé svoje schopnosti v oblasti zlepšených možností družicového sledování a dronů dalekého rozsahu, to znamená průzkumu jak kosmického, tak vzdušného, a ukázala tam jasnou převahu těch svých leteckých zbraní. Myslím si, že to velmi rychle zlikvidují, tady ten průnik. A Ukrajina na tom bude skutečně jenom bita. Takže pokud by se to podařilo Ukrajincům rozšířit nějak, čemuž já nevěřím osobně, pro Rusko to bude pozitivní v tom, že Putin bude moci vyhlásit válečný stav a přejít vlastně na mobilizaci armády a tak dále, což sebou nese konkrétní kroky. Rusko je na to na rozdíl od Ukrajiny připravené, mají dostatek záloh, jsou schopni to řešit interně. A navíc tam oni můžou použít právě ty jednotky Achmat a tak dále, které pocházejí z toho Čečenska. A bylo jich tam, ty jednotky tam bylo jich tam pár a oni se stáhli. Ty Čečenci se před tím útokem stáhli. Čili i to naznačuje tady tu správnost té analýzy, kterou jsem tady teď řekl, že Rusové o tom věděli a využili toho. Pane inženýre, vy jste tady právě zmiňoval tu skutečnost, že Ukrajinci tedy se dostali přímo na ruské území, a já jsem se vás chtěl zeptat, jak velký potenciál to má k tomu, aby to vyvolalo, řekněme, právě tu otevřenou válku mezi Ukrajinou a Ruskem, a jaký postoj by podle vašeho názoru potom v tomto případě zaujala Evropská unie? Tak vyvolání války jako takové, skutečné války mezi Ruskem a Ukrajinou, ten potenciál je prakticky nulový. Rusko nevyhlásí válku, oni budou říkat ano, je to teroristický útok ze strany Ukrajiny, napadli naše území, my se s tím vypořádáme, dokážeme s tím žít a máme kapacity na to, abychom to zlikvidovali, aniž bychom to řešili jako válečnou operaci. Rusko nehodlá Ukrajině vyhlásit válku, nemá proto ani důvod, fakticky. A vlastně to Ukrajina se tímhle útokem dosti zásadním způsobem vyčerpá jak z lidí, tak z prostředků dodaných ze západu. Je dost možné, že to použije ukrajinské vedení jako požadavek, že aby vlastně používalo tady tenhle argument toho Kurska, řekne, helejte se, když nám dodáte dostatek zbraní, které potřebujeme, tak tenhle ten dílčí průnik my dokážeme rozšířit, udělat daleko větší a dokážeme to Rusko opravdu zásadně potrápit, ale jak se ukazuje, tak ta Ukrajina na to momentálně skutečně nemá. A já si myslím, že i taková ta schopnost Evropské unie poskytnout nezbytné prostředky Ukrajině k tomu, aby to mohla rozvinout do úspěchu nějakého, je prakticky nulová. A kdyby Ukrajina vyhlásila, nebo kdyby Rusko vyhlásilo Ukrajině válku, no nic zásadního se nestane. Evropská unie je natolik impotentní, jak politicky, tak vojensky, že na to nebude schopna reagovat jinak než pokřikem a mediálními akcemi, ale z hlediska nějakých zásadních kroků, vojenských už vůbec ne, a diplomatických, no diplomaty nemáme.
Takže prakticky jako Evropská unie, ta naše diplomacie je mizerná, jak se ukazuje, a je plně navázaná na diplomacii Spojených států. Takže Evropská unie, no, ta reakce bude nulová a maximálně bude směšná pro ty, kteří tu diplomacii skutečně umí a používají, to znamená ať už Rusko, Čína a další země, které v současné době stojí mimo Západ a dívají se na nás tak trošku jako na šašky. Pane inženýre, když byla v Mnichově bezpečnostní konference, já už si nepamatuju přesně datum, je to pár měsíců dozadu, tak já jsem na německém mainstreamu četl velmi obsáhlý článek přímo na Die Welt, který podrobně psal o průběhu. A napsal jednu zvláštní věc. Zaprvé tedy, že Fialova vláda společně s Petrem Pavlem tak vyslali tříčlennou delegaci do světa, která teda měla za úkol mimo Evropskou unii hledat munici pro Ukrajinu, ale byla tam napsána ještě jedna věc, která mě velice překvapila. A tam stálo totiž, že tato iniciativa byla původně tajná. A tam jsem trošičku zbystřil, protože mě se do dneška honí hlavou otázka, jestli se Petr Pavel na té mnichovské konferenci, protože tam byl také, jestli to tam prořekl, nebo jestli byl úmysl to tam vlastně tuhle tu iniciativu zveřejnit. A hlavně mě by zajímalo, na čí popud tuto iniciativu ta Fialová vláda společně s Petrem Pavlem zahájili. Tak to je samozřejmě tato iniciativa, takzvaná Česká muniční iniciativa. Já jsem sám k tomu publikoval pár věcí. To bylo science fiction už od samého začátku. To, co tam Petr Pavel s tím, jak se tam vystoupil na té konferenci, tam on nic neprozradil. Tam to bylo naprosto prokalkulovaná záležitost, protože samozřejmě na pokrytí té iniciativy potřebujete obrovské množství peněz. Ano. Jo, ty granáty skutečně nejsou zadarmo a navíc ta, no to ještě se k tomu dostanu. A navíc i ta přeprava vlastně, to je obrovské množství. To, co oni tam prezentovali, 800 tisíc granátů, tam bylo myslím 500 tisíc granátů ráže 125 mm, nebo pardon, 152 mm a 300 tisíc ráže 122 mm, což jsou ty klasicky standardní staré ráže Varšavské smlouvy a dneska tedy Sovětský svaz je stále používá. Pak ještě to doplnili o nějakou munici 155 mm a mluvilo se jednu dobu dokonce o 1,5 milionu granátů, které by tato česká iniciativa byla schopná sehnat. Aha. No, pochopitelně jsou to obrovské peníze a ten, kdo to inicioval a kdo to dostal do politické roviny, na rovinu, iniciovali to konkrétní obchodní firmy, vím které, a které přišly za českou vládou a nabídly jim, že mají dobrý kšeft, že by dokázali sehnat granáty pro Ukrajinu, ale musí to někdo zaplatit. A Česká republika jaksi na to ty peníze neměla, protože aby se tady veřejně prezentovalo, že my budeme ještě skupovat po světě granáty, kromě toho, co jsme tam poslali zbraně a munici a všechno, že ještě budeme vlastně nakupovat po světě granáty, to už by bylo opravdu moc. A ty peníze, to jsou miliardy. Protože musíte to zajistit organizačně, musíte to nakoupit, odvést z těch zemí, které jsou převážně v Asii. Aha. Z těch zemí to musíte dopravit někam, tam to musíte naložit na lodě, distribuovat to vlastně do nějakého přístavu, nebo to dostat na vlaky, odvést to na tu Ukrajinu. Teď to není jenom otázka granátu, je to otázka střelivin, čili střelných prachů, které se používají k odpalování těch granátů. Musíte mít kvalitní střeliviny, ty granáty můžou být starší do jisté míry, ale
ten střelný práh musí být kvalitní, abyste tam, kam zamíříte, opravdu stříleli. A ono zajistit takovou tu homogenitu tady těch střelných prachů není tak jednoduché. Lidi si představují, že to tam prostě nastpete, vystřelíte, ono to letí, kam zamíříte, není to pravda. Jo, musíte znát balistické vlastnosti granátů, balistické vlastnosti těch prachů a podobně. Čili není to nic jednoduchého, už ani z hlediska odborného, z hlediska vojenského, to je velmi složitá záležitost zajistit tohle. A samo o sobě je to velmi složité i z hlediska logistického, protože to jsou stovky kontejnerů, do kterých musíte naložit tu munici, další stovky, do kterých naložíte ty granáty, ty střeliviny, to znamená ten střelný práh. Musíte to někam přepravit, zkompletovat, přeložit to na nějaký polní dopravní prostředky, distribuovat do těch skladů, z velkých skladů do těch menších skladů. Ono to je skutečně složitý problém a je to celé skutečně velmi drahé. Čili tím hlavním úkolem té prezentace bylo to, aby získat země, které se k tomu přihlásí tady na té konferenci a slíbí peníze. Takže tady ty jednání, k nímž tam docházelo, měli za cíl, aby se co nejvíce zemí k tomu připojilo a ty peníze slíbily. Problém je v tom, že ty země sice peníze naslibovaly, ale spousta z nich postupně z toho ani nevycouvala, ale prostě nic nedala. Jo? Čili tady to zůstalo viset v luftě. Ono teď včera zrovna vyběhlo, kde co to bylo? Já si myslím, že to byl Neue Zürcher Zeitung, to je vlastně švýcarský deník. Ano. Tak tam vyběhl článek, že tady je obrovský problém právě s tím, protože ty peníze nejsou. A teď je samozřejmě otázka, nakolik jsou nasmlouvané ty odkupy těch granátů, co už je na cestě nebo něco podobného a kdo to zaplatí v konečné fázi. Já mám obavu, že pokud se to nepovede, tak Česká republika, vláda, ty prachy, protože teď armáda nakupuje za miliardy, za stovky miliard korun nakupuje, tam to už jde do bilionu pomalu. Aha. A že se v tom pár miliard, no jistě, tak vemte si, že jenom stíhačky vyjdou na 300 miliard, jo. Oni sice proklamují nějakých 217 miliard, ale to je jenom základní suma za ty letouny. Tam se samozřejmě musí řešit kompletně infrastruktura, na munice a já nevím co všechno, výcvik pilotů a podobně, čili tam to půjde určitě k půl bilionu korunám, všechno tohle. A teď náklady na ten provoz, F-35 mají suverénně nejvyšší náklady na provoz letadel na světě. Netuším naprosto, nebo tu vím, proč to česká vláda koupila na čí pokyn, ale to už je druhá věc, o tom teď nemluvíme. Skutečně tady je teda podstatné to, že ta iniciativa jde do kytek. Česká vláda se teď vlastně vůči Ukrajině, ačkoliv patříme mezi nejzuřivější válečníky, kteří tu Ukrajinu podporují od samého začátku. Projevuje se to mimo jiné i tím, že ačkoliv na svatém Vítu nevisela vlajka ani nacistická, ani sovětská nikdy, ale visela tam ukrajinská vlajka, což já považuji za obrovskou ostudu pro český stát. A v konečné fázi z téhle pozice jsme se teď dostali do pozice slibotechny a zařadili jsme se mezi ty státy, které toho Ukrajině naslibovali spousty a nic neplní dneska. Jo, nedodávají munici, nedodávají protiletadlové zbraně a tak dále. Já jsem si jist, že paní Černochová by byla klidně ochotna koupit dvě odpalovací zařízení Patriota, aby ho mohla věnovat na Ukrajinu, bez ohledu na náklady a na to, že to platí z našich peněz. A jsem si téměř jist, že bez mrknutí oka by Česká republika, respektive ne Česká republika, ale česká vláda by klidně odkývala ty prachy, včetně obrovských marží těch zbrojních firem na to, aby ta Ukrajina ty granáty dostala a aby pan Zelenský nemohl říkat, podívej se, Péťo, ty s nám tady něco slíbil a neposlal jsi to. Takže já si myslím, že tady v tomhle případě my na tom budeme bití,
jako Česká republika, ať tak nebo tak. Budeme za blbce, už teď jsme za blbce, protože spousta zemí už se nám dneska skrytě vysmívá a vím to, protože nám říkají, helejte se, co blbnete, teď pro Krista pána, co s tou Ukrajinou máte, jo, teď to, starejte se taky trošku o sebe. A to jak na úrovni diplomatické, tak na úrovni zbrojařské. Mám spoustu přátel z doby, kdy jsem působil na vysokém postu na ministerstvu obrany a byl jsem členem vlastně Rady národních ředitelů vyzbrojování NATO a ti lidé, se kterými se znám, se mě ptají tady na tohle. Pane inženýre, já jsem hrozně rád, že vás dneska mám ve vysílání, protože já bych se vás rád zeptal, vy jste totiž nejpovolanější a jedinej, kdo mi na to dokáže odpovědět, na jednu věc. Já jsem 15 let žil jenom v Německu, teď jsem te střídavě tady u nás v České republice, střídavě v Německu, ale já jsem 2 roky žil v Mainz am Rhein, to je vedle Wiesbaden, a tam je veliká, řekněme, taková základna americká. Jednou se mi povedlo tam teda omylem vlíst, tak mě odtamtud doslova vynesli. Taková vtipná historka, ale já se vás chci zeptat na jednu věc. V Německu je několik desítek základen amerických základen i s jadernými hlavicemi a údajně jedna z těch základen má být na německé straně zhruba, já nevím, jestli 30 kilometrů od Plzně. Mě tohle trošku znervózňuje, protože pokud Německo disponuje základnami s jadernými hlavicemi, a pokud já jsem četl už v roce 2016 na mainstreamovém deníku, myslím, že to byl Stern, že v Kaliningradu namířili jaderné hlavice přímo na Berlín. Nevím, samozřejmě je to mainstream, takže nedokážu odhadnout pravdivost těch zpráv, ale to jsou věci, které mě znervózňují. A vzhledem k tomu, že Česká republika se nachází hned vedle Německa, do jaké míry nás takováhle přítomnost amerických základen v Německu může bezpečnostně jako Českou republiku ohrozit? No, samozřejmě může nás ohrozit už z toho důvodu, že pokud vám vybuchne jaderná hlavice, která by byla samozřejmě zaměřena na ten sklad těch atomových pum amerických, které jsou v tom skladu. Já si teď to nedovedu vybavit. Vím, kde to je přesně, ale nemůžu si vybavit to jméno toho města. A tak by to samozřejmě Českou republiku velmi významně zasáhlo. Ale my si vytváříme svoje vlastní cíle pro jaderné zbraně. Už jenom tím, že v České republice budou, jednak jsme uzavřeli smlouvu s Američany na vlastně o té vzájemné, tu dvoustrannou smlouvu o vojenské spolupráci, která de facto Američanům otvírá v České republice stejné možnosti, jaké mají v Německu z hlediska pokračující okupace po roce 1945, kterou tehdejší Sovětský svaz přerušil na základě smlouvy, ale Američané pokračují, tam vlastně ty základny mají stále rozmístěné a ty smlouvy, které byly uzavřeny potom v roce 1945 mezi Amerikou, mezi Spojenými státy a Německem stále platí. Takže my jsme se dostali na tu úroveň také, už jenom tím, že se tady nakupují letouny F-35, což jsou typicky nosiče jaderných zbraní pro potřeby armády České republiky, respektive tak ano, pro armádu České republiky nebo pro to, čemu se říká armáda České republiky, tak tím se tady vlastně vytváří
konkrétní cíle pro případné jaderné údery. Je jich míň. My jsme totiž Američanům de facto řekli, hele, oni nám řekli, my si vybereme nějaké vaše objekty, vyjmenovali je a tam si uděláme, co budeme chtít. Jo. Čili oni si u nás zřídí logistické základny, zřídí se tady za naše peníze, dokonce s těma F-35-kama se tady vytvoří logistické zázemí i pro americké a jiné naťácké stroje tohoto typu v České republice. A samozřejmě to je logický cíl pro jaderné údery v případě, že by opravdu došlo k válečnému konfliktu. Naštěstí tady nic takového nemáme. Já osobně momentálně vím o jediným potenciálním cíli, který je opravdu závažný pro jaderný úder. Ono totiž plýtvat jadernými hlavicemi, ty jsou hodně drahé. Takže plýtvat jimi na cíle takové podružné, jako například radar u Brna a podobně, to nepadá do úvahy. Prakticky na to stačí jedna střela s plochou drahou letu, zejména za situace, kdy Česká republika prakticky nedisponuje žádnou protivzdušnou obranou. A takže tady jako ty jaderné údery téměř nepadají do úvahu. Jak říkám, je tady jeden závažný cíl a dva potenciální aktuálně, ale jinak teda ne. Ale jak říkám, jdeme tomu naproti těžce. Jo? Jdeme tomu naproti, jak v Ostravě s ostravským letištěm, tak tomu jdeme naproti právě tím letištěm v Čáslavi, kde mají být ty F-35, a jdeme tomu naproti i připravovanou základnou dronů u Přerova, kde by teoreticky měly být rozmístěné americké strategické průzkumné drony výhledově. Takže to jsou cíle, které by už stály za případný jaderný úder. Čili ono to není jenom o těch hlavicích, které jsou umístěné v Německu, oni jsou i jinde, jsou v Belgii, v Holandsku, v Turecku samozřejmě, i když se říká, že z toho Turecka už Američané ty hlavice odvezli a rozmístili je v Rumunsku, umístili je v Rumunsku. Je to otázka, jsou to takové šachy s těmi hlavicemi, jsou to šachy s letouny, které jsou schopné je nést. No, Sovětský svaz stáhl všechny jaderné zbraně vlastně z Evropy svého času i od nás, z Německa od nás a tak dále, ale Spojené státy si je tady nechali a vlastně bylo to takový jako ten vykřičník a zdvižený ukazováček pro to Rusko a pro všechny, kdo by se chtěli nějak zásadním způsobem cukat. To tady zůstalo i po tom roce 89. No, je to taková zvláštní situace, ale jak říkám, to riziko tady je. Ono nikdy nevíte, kdy opravdu vám přiletí takzvaná černá labuť, což se říká nějaké nenadálé události, která může spustit řetězec následných kroků, které mohou vést velmi rychle až k té jaderné válce. Byť já se domnívám, že by se ta jaderná válka omezila na takzvané východoevropské válčiště, v jehož středu se bohužel nacházíme i my a významná část Německa, takže pro nás by to bylo asi opravdu velmi špatný. Já jsem, jenom takový drobný detail, dneska jsem četl, já mám pocit, že to bylo na serveru Prima News, že nějací dva takzvaní vojenští specialisté, nebo já nevím, jak to tam uvedli, no, poradci nebo něco takového tam diskutovali a dospěli k názoru, že Západ je připraven na jadernou válku. Já jsem říkal, no to je fascinující. Jediné, co na to můžete odpovědět, nebo jak na to reagovat, zeptáte se toho člověka, který tohle vysloví, a jak vy sám jste osobně připraven na jadernou válku, když teda mluvíte o té připravenosti Západu. Oni tam argumentovali tím, že Západ vlastní jaderné zbraně, tudíž je připraven na jadernou válku s Ruskem. No, to mě skutečně odbouralo. Na jadernou válku nejsme připraveni nikdo. Ano. Protože málo kdo... Teď byla zrovna včera, bylo výročí Hirošimy. A je to svým způsobem fascinující, protože dokonce ani starosta Hirošimy, ani japonský premiér na vzpomínkové akci, která byla v Hirošimském parku známém, nezmínili Spojené státy. Ale zmínili, že Rusko
je tady jaderná hrozba ze strany Ruska. A to je svým způsobem opravdu zničující a ukazuje to, že jsme se přestali bát a že se snažíme jakoby zapomenout na ty hrůzy jaderné války, které by přinesla. A to je špatně. Pane inženýre, jedním z bezpečnostních prvků, se domnívám, každého státu, tak je i energetická bezpečnost. My víme, že od února 2022 Evropská unie postupně uvaluje sankce na dovoz ruské ropy, tedy s výjimkami pro některé členské státy, které jsou na ní závislé. Na konci června Ukrajina zavedla ale sankce proti dodávkám ropy od ruské společnosti Lukoil do Maďarska a na Slovensko. No a Evropská komise zamítla, je to teď, já nevím, 2-3 dny dozadu, myslím, žádosti Maďarska a Slovenska o pomoc po ukrajinských sankcích právě na ty dodávky ruské ropy. Evropská komise bezprostřední ohrožení bezpečnosti dodávek nevidí a považuje naléhavé konzultace za naprosto zbytečné. A to z toho důvodu, že tvrdí, že ropu Lukoilu lze nahradit dodávkami jiných dodavatelů a že alternativou je ropovod Janaf přes Chorvatsko. A Evropská komise požádala tedy Maďarsko a Slovensko, aby prokázali zastavení dodávek ropy. Fico potom pohrozil zastavením vývozu nafty na Ukrajinu. Ukrajina to označila za vydírání a maďarský minister zahraničí Szijjártó zase kritizoval rozhodnutí Evropské komise a označil ho za skandál a obvinil Evropskou unii ze sankcí proti Lukoilu a Chorvatsko z nespolehlivosti jako tranzitní země. Vy jako bezpečnostní expert, pokud by se ty dodávky tedy zastavily, té ropy, jaké bezpečnostní riziko by to znamenalo nejen pro Slovensko a pro Maďarsko, ale potažmo třeba i pro Českou republiku? A jaký vlastně, to je druhá otázka, pokud jsou zde tedy země, jako je Maďarsko a Slovensko, které vnáší takovou tu nerovnost v těch postojích vůči Ukrajině. Jaký potenciál zase má chování těchto dvou zemí, řekněme, tenhleten jednotný postoj, jak to Evropská unie nazývá, a konec konců Fialova vláda taky, narušit a nebo dokonce možná i rozbořit? No, ono to přesně zapadá do toho rámce snahy vytvořit takové ty Spojené státy evropské pod jednou vládou v Bruselu v současné době. A je to, jasně to ukazuje na jednu věc. Evropská unie není společenství nezávislých států. Není to společenství států, které jsou rovnoprávné, které mají právo na svoji vlastní politiku. Dejme tomu eurozóna, to už je samo o sobě kapitola, která do značné míry omezuje některé ekonomické aktivity zemí, které přistoupily k euru a vlastně je do značné míry svazující. Takže je tady jeden obrovský zásadní problém. Pokud Evropská unie teď nevystoupí zásadně proti Ukrajině, tak ukazuje, dává najevo zásadní slabost, protože dobře, uvnitř můžeme mít spory v rámci Evropské unie, ale navenek, pokud Evropská unie skutečně chce vystupovat jako společenství států, které mají jednotné, já nevím, jednotnou vizi, mají jednotnou politiku a tak dále, tak by vůči vnějším zemím
měla vystupovat jednotně, skutečně. A Ano. jestliže bez ohledu na to, že vevnitř ten stát zlobí, oni nezlobí jenom tady Slováci a Maďaři, oni zlobí i Poláci z hlediska Evropské unie, ale ty jsou hodně silní, na ty se zase ta Evropská unie tolik netroufne, i když si taky otvírá papulu, ale zlobí i Řekové a zlobí i ty jižní státy. Ale Evropská unie to vlastně neřeší. Stejně tak, jak neřeší Evropská unie jednotně vlastně tu migrační politiku, to znamená, nemá jednotnou migrační politiku, nesnaží se zastavit ilegální migraci do Evropské unie, bez ohledu na to, co se dneska děje v Británii, o čem se tady u nás prakticky vůbec neinformuje. Ano, ano. O tom, co se ale děje i v Německu, ve Francii, v Belgii, ve Švédsku. To tady vlastně se nedozvíte, ale je naopak snaha to přenést i sem k nám do České republiky. Tak úplně stejně ta Evropská unie se chová i v jiných oblastech. A tohle, ta energetická oblast, tohle je oblast prostě ty personální bezpečnosti, migrace a tak dále. A tady je oblast a svým způsobem i ochrana lidských práv. A tady zase na druhou stranu je oblast právě energetické bezpečnosti, kdy Evropská unie by Ukrajině měla říct, hele, my jsme teda Evropská unie, i když dejme tomu ty Slováci a ty Maďaři zlobí, ale sakra, my jsme tady jeden celek, tak přestaň vydírat a laskavě dodržují obchodní smlouvy. Protože dobře, tak fajn, ty tady zastavíš našim dvěma členům, protože jednou to zastaví nám. Podívejte se, no, vyletěl Nord Stream do vzduchu. Ano. A nic. Jo? Německo se tak bojí, že to vůbec neřeší. To též Norsko, Dánsko, jo? Tam řekli, my končíme vyšetřování bez výsledku. Ano. Jo? To přece není obvyklý. Někdo zatím je, a někomu to, prostě je tam někdo, komu to nevadí. Stejně tak je tady někdo, komu nevadí, že ta Evropská unie nevystupuje jednotně. Z toho plyne, že to není tak úplně politika Evropské unie. Nebo ta politika Evropské unie je opravdu špatná a v tom případě tam nemáme co dělat. Protože dělat ze sebe otloukánky a blbečky, no tak to jsme tam nemuseli vstupovat. Ano. Jo? V konečné fázi na to jenom doplatíme vždycky. Stejně tak, jak s tou obnovou Ukrajiny. Čili ano, Maďarsko a Slovensko zlobí. Fakt je to, že přes to Slovensko ta ropa k nám teče, protože ty Ukrajinci řekli, my vlastně necháme protýkat jenom ropu pro Českou republiku. Aha. Jo? Takže to Slováci si nebudou moc brát svůj díl. Jo? Ono to takhle to teče. Tady ten ropovod družba furt jede. A naše rafinérie jedou na tu ruskou ropu. Jo? Jenže může se taky stát, že naše slavná vláda, která si znepřátelila skutečně všechny okolo. Ano. Dokázala si znepřátelit Maďary, Poláky, dokázala si znepřátelit Slováky samozřejmě, což bylo ještě před 10 lety nemyslitelný, tak se nám může stát klidně, že se na nás všichni vykašlou. A že ty Slováci řeknou, fajn, tak když jste takový hajzlové, tak nic, stopneme to a půjde to do našich rafinérií. Protože když tu rafinérii odstavíte, tak je konečná. Jo? Stojí to obrovský peníze. Čili se nám může velmi lehce stát, že ten, kdo na to doplatí, budeme my v první fázi a v druhé fázi na to může doplatit jakákoliv jiná země Evropské unie. Stejně tak, jako na to doplatilo Německo právě prostřednictvím Nord Streamu a nic se nestalo. I když se pak říkalo, hele, to byli Ukrajinci, to vyhodili do luftu. Jo? Ale nikdo neřekl Ukrajině, hele, tak kamarádi, když jste to vyhodili do vzduchu, tak to je špatně. Jo? Takže my s váma nekamarádíme a žádný zbraně. Pokud to bude pokračovat v tomhle stylu, tak to povede k jediné věci, k obrovským pnutím v rámci Evropské unie a ona se stejně nakonec rozpadne. Ale tyhle procesy to výrazně urychlí. Čili ano, může to na nás dopadnout dosti zásadně a může to dopadnout na Evropskou unii obecně. Ukrajina totiž vydírá. Vydírá ano. I tu Evropskou unii a on to konec konců řekl pan Zelenský zcela jasně, když řekl, helejte se, a to řekl, takhle to řekl v podstatě, já to teď trošku budu parafrázovat. Když nám nebudete dodávat zbraně, tak si uvědomte, kolik Ukrajinců je na vašich územích a těm se to líbit nemusí.
A to už je otevřený vydírání. To je asi 3/4 roku, co to pan Zelenský řekl. Jo? A ono vypadá to v některých případech, že to do jisté míry funguje. Například v Polsku. Ono totiž, tady je ještě dvojí metr té Evropské unie v oblasti lidských práv. Oni nevyhostíme, nebo my jako Evropská unie nevyhostíme ani člověka, který tady někoho zavraždí. Ví se, že i ve své zemi byl lump, kde je souzený, ale my budeme chránit jeho lidská práva, dostane podmínku nebo 3 roky maximálně a nevyhostíme ho, protože mu v jeho zemi hrozí, že by ho tam zabili. Ale klidně Ukrajince, už se to tady řeší po Evropě, jak to udělat, Ukrajince klidně pošleme na Ukrajinu, i když víme, že prakticky 2/3 z nich okamžitě půjdou do armády a značná z nich, část z nich tam zahyne. Takže to je zase, víte, to je takovej fakt, ta Evropská unie je divná instituce. Pokud platilo ta smlouva o uhlí a oceli, tak to ještě fungovalo. Ale v momentě, kdy byla zrušena, tak já jsem si tehdy řekl, hele, tohle končí. Protože ten smysl, ten základní smysl toho Evropského hospodářského společenství tehdejšího zanikl. Ano, ano. Víte, co mi nejde, pane inženýre, do hlavy? Je to, myslím, už 2 roky, co jsem opět na německém mainstreamu četl zprávu o tom, že právě z toho tranzitu té ropy přes ten ropovod Družba, tak a i tedy přes, i přes plynovody, myslím, že to bylo dohromady, tak jenom díky tomu tranzitu Ukrajina vydělá 1 miliardu dolarů ročně. A mně opravdu nejde do hlavy, proč se tím, že takovýmto způsobem tedy vydírají Evropskou unii nebo některé z jejich členských států, proč se takhle vzdávají peněz, když Zelenský objíždí v podstatě celý svět a neustále, já to teď řeknu ošklivě, o peníze žebrá? No, oni to používají jako nátlakový nástroj na to, aby ty peníze tekly. Čili oni jednak žebrají a jednak tlačí a vydírají. Takže raketýring, v tomhle případě je to raketýring na státní úrovni. Vy jste zmínil ještě téma migrace. Samozřejmě, jak jste správně řekl, k nám do České republiky se ty informace z toho zahraničí, pokud někdo nesleduje sociální média nebo zahraniční mainstreamový tisk, tak se nedostanou. Ale situace ve Velké Británii je velice vyhrocená, to už jste zde zmiňoval. Katastrofální situace je samozřejmě i v Německu, protože tam raketově stoupají právě útoky zejména nožem a tak dále. Ve spojitosti s tou migrací a lávítací politika a dokonce už i mainstreamový tisk poslední dny teď píše, že jsou veliké obavy, aby ty masové protesty, které se odehrávají proti migrační protesty, které se odehrávají v té Velké Británii, aby se nepřelily právě do Německa. Já osobně považuji tu migraci od roku 2015 za jedno z největších bezpečnostních rizik pro Evropskou unii jako celek vůbec. Myslíte si, že ten potenciál, že ty nepokoje vypuknou, zejména tedy na tom západě té Evropské unie, pardon, myslíte si, že jsou reálné, když například i takový Elon Musk prohlásil a reagovala na to britská vláda, že občanská válka je nevyhnutelná? Elon Musk je pro mě člověk, který je neskutečný vizionář. A rozhodně je daleko rozumnější naslouchat Elonu Muskovi, než buď stávajícímu nebo potenciálnímu budoucímu americkému prezidentovi. Můj názor je ten, že Evropa prošvihla čas, kdy mohla řešit tyto problémy mírově.
Vezměte si, že takhle, Británie jako starý dobrý Albion je de facto mrtvá. Mě naprosto fascinovalo, když jsem se díval, protože já sleduju samozřejmě tu situaci místní a to, jak se ty nepokoje rozrůstají a vlastně daleko, jak ta policie velmi tvrdě a stále tvrději postupuje proti lidem, kteří demonstrují za tu starou dobrou Anglii. To znamená, to jsou ti původní obyvatelé, kterým se nelíbí to, že vlastně ta Británie se stále rychleji islamizuje. Ano. Vezměte si v kolika, já myslím, že to je minimálně 20, ale to jsem ještě možná obrovský optimista, 20 velkých měst, v jejich čele stojí muslimové. Oni využívají vlastně ty demokratické nástroje a ovládají jedno město po druhém a samozřejmě v těch městech zavádějí svoje praktiky, svá pravidla. Jedním ze základních principů demokratického státu je jednotný právní systém. Nemůžou existovat dva právní systémy vedle sebe ve státě. V evropském státě to je naprosto nemyslitelné, ale dneska ve Francii, v Anglii, v Belgii, v Holandsku, jak už jsem zmiňoval, Švédsko, tam existují vedle sebe právní systémy dané země plus právo šaría. Ano. Už někdy v roce 2014, tuším, pan Alarawy, což je šéf SROčka, ono to je taky takový zajímavý, Aha. jsou dvě SROčka, Česká obec muslimská a Finská. Moravská obec muslimská, to jsou SRO, Ano. aby mohli podnikat samozřejmě, tak ten v české televizi prohlásil, že požaduje, aby vlastně bylo povoleno právo šaria pro rodinné právo v oblasti rodinného práva. Ale to jsou takové ty ústupky, krok za krokem, kapička za kapičkou a vy ztrácíte tu svoji suverenitu. A najednou zjistíte, že vám ve městě stojí mešita a zní vám hulákan muezín, což je, já teď nevím, jestli Stuttgart nebo který město v Německu to povolilo poprvé, že vlastně muezín tam 2 dny v týdnu může vyvolávat. Ano. A najednou zjistíte, že vlastně nežijete ve své zemi, ve své zemi, na kterou jste zvyklí, že se všechno kolem vás mění, riskujete, když vyjdete na ulici, a jako žena riskujete trojnásobek, jo, a že to je špatně všechno. A najednou zjistíte, že to je neřešitelná ta situace. A tak vás to začne vás to štvat a začnete se spojovat s těmi lidmi a nejlépe preventivně. Tady už nepomůže nějaký ex post, to je vidět na té Británii, kdy dneska já jsem viděl šokující záběry, kdy tam stojí 4 britští policisté, tam je 10 muslimů a ty kopou do 4 místních obyvatel Bělochů, kteří leží na zemi. A ty policisté na to koukají, nezasáhnou. A viděl jsem, kdy vlastně po těch ulicích britských měst lítají muslimové otevřeně s noží a mačetami. Jo, to je i A v Německu. policie se na to dívá, stojí kolem silnice, dívá se na ně a nic se neděje. A nebo dokonce policie využívá tady těch muslimských bojůvek k tomu, aby potlačovala ty lidi, kteří protestují, nazývají je pravicovými extremisty Ano. a různě je dehonestují. Ale ti lidé jenom chtějí to, aby mohli žít svoje životy, tak jak byli zvyklí. Ale totéž je u nás. Jo? Já si myslím, že my jako lidi bychom měli začít na to reagovat a připravovat se. Je to obrovské riziko, neskutečné. Je to totiž civilizační riziko. Ta válka na Ukrajině je také riziko civilizační. Pokud by přerostla v jadernou válku, ale to má potenciál přerůst v jadernou válku i válka na Středním východě. Ano. Takže i tady těch válečných jako ohnisek je čím dál víc, ale zatím já věřím tomu, že k tomu jadernému konfliktu nedojde, protože jakmile vybuchne první jaderná puma, a dobře, taktické, operačně taktické, dejme tomu, je tam ještě určitá šance, že to lidstvo to přežije. Ale v momentě, kdy se začnou otvírat sila raket strategických s těmi 10 hlavicemi a více a podobně, a ty rakety začnou z těch sil couvat, teda stoupat k nebi, existuje nádherný film, Den poté se to jmenuje.
Nemyslím ten film americký, nebo je to americký film, nemyslím ten film, který měl přerazit ten název a měl nechat na tenhle ten původní film zapomenout. Je to ten film z toho roku 1984 ano. o té jaderné válce a jejich důsledcích. A to byl ještě hodně změkčený. To bylo. Já jsem, pane inženýre, promiňte, ten film viděl několikrát. Já myslím, že on se vysílal v České republice i pod názvem Vlákna. Nevím proč, ale... Ne, Vlákna je, myslím, jiný, to je britský film. Existuje britský film, který je daleko drsnější. Jo, tak to byl on, ano, to byl britský, protože to ten tam... Ten je ještě daleko drsnější a ten se jmenuje Vlákna. Ano. A to je, on teda taky se nemenuje Vlákna, teď si ten název nevybavuju, ale viděl jsem oba ty filmy. Ten britský, ten ale běžel jenom v klubech. Jenom klubově, ale nepromítal se normálně v kinech. Ale vím, že existuje i jeho český překlad, ale ono je to naprosto šílený. Ten je drsnější, ještě o dost. Já ho mám v češtině. Dobře, pane inženýre, my máme 20. hodinu. Dáme si teď 15-minutovou přestávku, protože mě napadá tolik nových otázek, že já bych vás pak ani na tu přestávku nepustil. A za čtvrt hodinky se budu těšit s vámi i s posluchači naslyšenou a samozřejmě pro posluchače telefonní číslo do studia 734 807 379. Posílejte dál SMS dotazy a po přestávce potom budete mít prostor i pro vaše telefonické dotazy. Pane inženýre, neodpojujte se mi od Skypeu a za 15 minut já se přihlásím. Uvařím si kávu a přihlásím se také. Ano, jdu si také vařit kávu. Tak... Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu dnešního pořadu a to s panem inženýrem Števcem. Pane inženýre, dobrý večer ještě jednou i vám, slyšíme se? Slyšíme se, aspoň doufám. Výborně. Tak já jenom zopakuju ještě jednou telefonní číslo pro naše posluchače do studia Berlín 734 807 379. Posílejte dále vaše SMSky, než ale vás pustím k telefonickým dotazům, tak já mám ještě dotaz prostě na pana inženýra. Já bych ještě jsem se chtěl zeptat, co se týče té migrace. Já samozřejmě tu migraci sleduji od roku 2014 a intenzivně od roku 2015, a to zejména na té politické úrovni. Už v roce 2015 ty různé, řekněme, protestní skupiny a teďkon je zajímavé, že i v České republice a v Německu, tak některé z nich se, nebo mnoho z nich se shodovalo na tom, že vlastně ta řízeně neřízená migrace masová má mimo jiné i za účel právě vyvolat občanské nepokoje. Poté se diskutovalo o zřízení jednotné armády a tak dále. My víme, že Evropská unie má i speciální policejní nebo polovojenské jednotky, které můžou zasahovat na území všech států Evropské unie. To taky není žádným tajemstvím. Co si o tom myslíte, pane inženýre, vy? No, já jsem, mám pocit, že první článek na toto téma, který jsem publikoval, byl někdy v roce 2008 už. A tehdy jsem vlastně migraci z islámských zemí, z Afriky a z Blízkého a Středního východu označil za prakticky jedno z největších rizik pro naši evropskou civilizaci. A ono, to je přesně tak to je, jak jsem už hovořil předtím o té jaderné válce, tak i ta migrace tady z islámského světa sebou nese riziko zániku naší civilizace evropské, kterou mám rád, žiju v ní, mám ji rád, narodil jsem se v ní a celkem doufám, že v ní i zemřu.
a že v ní budou žít i moje děti a jejich potomci dál, protože tady, my tady žijeme tisíce let na tomhle území, spousta lidí tady zemřela proto, abychom tady žít mohli, a jako je mi líto to všechno hodit za hlavu a říct, hele dobrý, tak jako tak prostě přistoupíme na islám nebo se necháme vybít, a to asi není úplně optimální varianta. Takže já si myslím, že ano, ono je to ten řízený proces. To neexistuje varianta, že by to bylo neřízené, protože kdyby to byl neřízený proces, tak se Evropská unie jako jeden muž proti tomu postaví. Jenže vedení Evropské unie to podporuje. To znamená, že tady existuje určitá skupina lidí, kterým je úplně šumafuk, co se stane s evropskými národy. A to je problém pro mě. Jednak tu skupinu by bylo dobré nějakým způsobem pojmenovat, a protože jako nemůžete bojovat s nepřítelem, kterého neznáte a kterého nevidíte. Ano. A jednak najít způsob, jak s nimi bojovat, jak bojovat s tím, co oni nám tady podstrkují, a říct, hele, tak tohle my nechcem. A bohužel teda Britové, když řekli, hele, tak tohle my tady nechcem, tak ta jejich, nechceme tedy, tak ta jejich vláda jim to dává pěkně vyžrat, takzvaně, že použiju tady ten eufemismus. No a ono to vypadá podobně i v jiných zemích, ono to tak vypadá i ve Francii, že spíš ty lidé, kteří se staví proti té migraci, ono tam nedávno, když si to vezmete, tak ve Francii existuje obrovské území, které nepatří Francii. To je totéž v Belgii a v dalších zemích. Tam jsou takzvané no-go zóny, kde neplatí zákony, kam nejezdí policie, hasiči, nejezdí tam vlastně jediný, kdo tam může docházet, jsou pošťáci, kteří nosí peníze, anebo se to posílá na účty těm lidem, že jo, kteří ano. tam žijí. Ale nikdo v podstatě neví, co se tam děje. My, na rozdíl třeba od Izraelců, se neumíme infiltrovat. Já pochybuju, že tady v České republice je jeden policista, který by uměl arabsky. No. Dost významně o tom pochybuju. Takže to, co tady vyvolává, je ta parta, která tady údajně bojovala za Palestinu a její tyhle. A tady, když tady křičeli arabsky smrt židům a smrt bělochům po ulicích, a tam stáli policajti vedle a připitomněle se usmívali, no tak to je velmi, od toho už vlastně jenom krok k tomu, aby tam stáli připitomněle se usmívali a tlupa imigrantů tam kopala na do lidí na zemi. Já to, řeknete si, že to je diametrálně odlišné, ale není. Z mého pohledu, z hlediska práva, je to úplně to samé. Vlastně. Takže ano, ta imigrace je obrovský problém, a to, že to povede k občanským válkám, je prakticky jistý, protože to, co dneska vidíme v té Anglii, to je de facto už občanská válka. Byť zatím na takové té měkké úrovni není vedená zatím zbraněmi, ale ono na to dojde. Dojde na to, protože ti muslimové jsou ozbrojeni, pro ně jsou nože a mačety naprosto běžné, a nebudeme si tady nic nalhávat. To obrovské množství zbraní, které se dostalo do oběhu po zahájení rusko-ukrajinského konfliktu, to se prostě někde projeví, a ty trasy těch zbraní po Evropě jsou celkem zmapované, a ví se, že se pašují zbraně, že ty Ukrajinci prodávají, ty zbraně prodávají, a do rukou teroristů v Evropě se dostávají nejen běžné ruční zbraně, ale i protitankové zbraně a protiletadlové zbraně. A oni se vyzbrojují, protože třeba v Marseille, ví se, že marsejská partička, protože Marseille je de facto muslimská enkláva, pardon, ukrajinská, a všeobecně se ví, že mají vlastní armádu, která je vyzbrojená i protiletadlovými a protitankovými zbraněmi. Už poměrně dost dlouho. A ti muslimové mají k lidskému životu úplně jiný vztah než křesťané a Evropani obecně, a zvlášť dneska v současné naprosto změkčilé době, kdy tady všichni melou o lidských právech, ale melou o lidských právech lidí, kteří jsou zvyklí zabíjet a jsou v tom vychovávaní, ale nemluví o lidských právech nás, který tady žijeme. A to je ten problém obrovský. A tohle neskončí, tohle nemůže dopadnout jinak než obrovskou občanskou válkou, na
na území Evropy. Možná, že je snaha to překrýt tou válkou, kterou by vedlo NATO vůči Rusku a jadernými zbraněmi a tak dále. Ale ono to nakonec, i kdyby k tomu došlo, tak si vezměte, že jediná organizovaná síla v Evropě v současné době jsou muslimové. Tady není jiná organizovaná. Dneska ani státy nejsou. Oni jsou interstátní, dalo by se tak říct. A oni jsou organizovaní celoevropsky. Na rozdíl od Evropské unie, která celoevropsky organizovaná není. Jenom tam sedí na vrchu v podstatě impotentní vedení, které je schopno prosazovat něco jenom buď násilím, anebo řvát a finančně a omezovat dotace a tak dále, ale reálně není schopno prakticky nic organizovat. Ano. A pardon, ještě se zmíním o jedné věci. Mluvil jste tady o evropské armádě. Evropa má armádu. Existuje přece evropské země NATO. A stejně tak, jako Spojené státy vytvářely svého času ty, já nevím, takové ty party států, které je podporovaly, aniž by do toho oficiálně jako NATO byly zatažené, ať to byl Afghánistán, ať to byl Irák a podobně, nebo Sýrie, nebo Libie, pardon, třeba, no, Sýrie taky, tak stejně tak tady může vzniknout nějaká ta liga, přeci Evropská unie nebo evropské státy klidně můžou vytvořit společenství, obranné společenství, které si řekne, hele, tak my se budeme vlastně vyzbrojovat sami v souladu s článkem 3 Severoatlantické smlouvy, který říká, že bychom si měli zajišťovat dostatečné obranné prostředky, aby jsme jednak si se byli sami schopni bránit, protože pokud nejste schopni bránit svoje vlastní území, tak ve svém důsledku nejste schopni být ani spojenec komukoliv. A naprostá většina evropských států dneska není schopná si ani to svoje území ubránit. Já teď si to přesně nevybavuju, kde jsem to viděl, ale dneska teď přesně pokusím se si urychleně vzpomenout, bylo to buď to bylo New York Times, tam byl vlastně rozhovor s republikánským kandidátem na viceprezidenta Vancem a ten vlastně se vyjádřil, Kamala Harrisová prohlásila, že pokud nezvítězí Spojené státy a jeho spojenci na Ukrajině s Ruskem, tak ruská armáda dobude Německo. A on teda mimo jiné řekl, že to je blbost, že nechápe, proč by vlastně mělo Spojené státy chránit Německo nebo Německo a další evropské země v Evropě, jestli si to dobře vybavuju. A za druhý řekl, dobře, a jaký teda má to Německo obranné schopnosti? Je schopný se vůbec bránit a proč je nemáš? Nemá. Jo? Takže to je taková ta logika velmi zajímavá z tohohle pohledu, kdy my vlastně dneska podporujeme válku, protože ve Spojených státech si myslí, že bychom se nebyli schopni ubránit komukoliv, kdyby oni za nás nebojovali na té Ukrajině. A logika zní teda, dobře, tak nám to zaplaťte. To je ta základní logika. A bohužel my dneska nejsme schopni tu armádu, prostě bychom byli schopni využít k tomu, aby jsme zavřeli hranice a podobně. Vlastně celá evropská část NATO by mohla říct, dobře, my nebudeme svolávat žádné ty komise a nebudeme svolávat žádný ten konzultační výbor NATO. My se domluvíme jenom mezi sebou a Američany vlastně nepotřebujeme. To je možný, tohle udělali Američané i s námi, si zahráli takovýho betla. Takže konec konců i ta Evropská unie si tohle betla s těmi svými armádami může zahrát a klidně uzavřít hranice. Protože já vím, že bylo několik pokusů ze strany Řecka, ze strany Itálie otevřít tuhleto záležitost na úrovni Severoatlantické aliance a stejně jako svého času se bojovalo s Piráty, tak dlouho se bojovalo, až do toho vstoupili Rusové a opravdu se podařilo to Somálsko spacifikovat. Ano. Tak se vlastně by se mělo bojovat s těmi, kdo pašují ty imigranty do Evropy po moři.
A ono, to je bohužel prostě problém viditelně. A to znamená, že někdo tohle nechce, protože ta Evropská unie tohle udělat může. A ty armády může použít. Takže evropské armády jsou a je možné je použít i mimo NATO. Ale prostě tohle nikdo, o tomhle nikdo ani nechce mluvit. Jakou možnosti. Protože co kdyby to někdo vzal vážně a začal potom volat. Takže asi tak. Tak, děkuji vám za vyčerpávající odpověď a jdeme na dotazy posluchačů, protože jich je tady opravdu hodně. Dobrý den, mám dotaz. Izrael zabil šéfa Hamasu raketou z F-35. Znamená to, že překonali protivzdušnou obranu Iránu? S pozdravem, posluchač Mirek. No, ono, to je trošku otázka. Oni odpálili tu raketu, samozřejmě, pokud to byla raketa, tak ji odpálili mimo území Iránu. Tam teď dochází k nějakému tomu sporu mezi Irákem a Iránem, protože otázka je, odkud ta raketa byla odpálená vlastně, protože Izraelci mají systémy, nebo většinou pokud takhle používají tyhle ty zbraně, tak je odpalují z území mimo území těchto států. Oni ty rakety mají poměrně velký dosah. Ale mluví se také o tom, že tam byla ta nálož umístěná už dřív. Že to byla nálož, která byla umístěná už dřív poblíž toho apartmentu a v podstatě byla odpálená, vletěla do toho apartmánu od někud zblízka. Jo, to znamená, že tam byla zamířená a jenom čekali, až on tam přijede. Takže to je otázka. Samozřejmě překonání vzdušného prostoru jakéhokoliv státu, pokud máte k dispozici, Irán nemá k dispozici ty samé prostředky, co Izrael. Protože Izrael využívá v plném rozsahu prostředky informační a průzkumné, jednak má velmi vyvinuté systémy tohoto druhu. A využívá i americké prostředky kosmického průzkumu a americké drony, které v oblasti létají velmi hustě samozřejmě, drží se sice mimo hranice, ale ty průzkumné možnosti jsou obrovské tam. A využívají samozřejmě i informací, dalo by se říct, z toho charakteru zpravodajského, to znamená takzvaných tajných služeb, ono správně je to teda zpravodajských služeb. Takže využívají i jejich informace a oni jsou poměrně známí tím, že dokáží ty operace velmi dobře naplánovat. Občas jim něco uletí, jako třeba v tom Norsku svého času, ale většinou ty jejich operace jsou úspěšné a z vojenského hlediska, respektive ze zpravodajského hlediska, velmi dobře připravené. Takže je otázka, jak tohle to proběhlo ve skutečnosti. Překonat vzdušnou protivzdušnou obranu Iránu samozřejmě možné je. Jak říkám, ty možnosti, které má Izrael v tomhle směru, který je dlouhodobě vyvíjel, ten Irán nemá, protože on neměl ty zdroje, přístup k těm zdrojům, co měl ten Izrael. Ano. Ať už finančním, anebo technologickým, právě z hlediska toho, že Izraelci jsou velmi úspěšní vědci celosvětově a samozřejmě informace o technologiích vyvíjených i v jiných státech a tak dále se do toho Izraele dostávají. Stejně tak, jako se dostávají do Spojených států a pochopitelně i z těch Spojených států do toho Izraele, protože ať chcete nebo nechcete, židovská lobby vlastně funguje celosvětově a to sdílení informací a poznatků tam je obrovské. Čili ano, ten Izrael mohl překonat protivzdušnou obranu Iránu a mohli překonat buď teda tím, že odpálil raketu, která má samozřejmě sníženou viditelnost a tak dále, z velké vzdálenosti mimo dosah systému PVO, anebo skutečně tam byla ta nálož, která, respektive byl tam ten systém, který odpálil tu raketu z relativně malé vzdálenosti a přesně zamířenou do toho apartmánu. Takže asi tak k tomu. Dobře. Na to, o čem jste teď hovořil, tak navazuje další otázka. Pánové, díky. Otázka. Rusové údajně mají systém Voroněž, jež má vymazat... A, máme telefon, tak já nejdřív vezmu ten, ať se dostane i na telefonáty. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Tomáš Vysočný, volám
Ohledně toho, jak jste říkali, s tím ropy a plynu přes Ukrajinu, tak já mám docela takový podezření, ale to je můj takový lidský názor, jestli to náhodou není trošičku nehraju na zvýšení cen pohonných hmot kvůli Green Dealu, protože je pravda, že teďkom trošičku ty ceny těch paliv trošičku zmírnily a jestli to trošku není příprava na to 55, že se zavede ta ty uhlíkové emise, těch 45 euro za tunu CO2, ale ono to může být trošičku víc, takže si už si to trošičku jakoby tímhletím způsobem nepřipravují, že se zvedne trošičku cena ropy i plynu, protože vlastně na to budou ty uhlíkové emise a tím pádem vlastně oni potom tam, ropa potom klesne dolů, ale oni už tam přiřadějí ty emise. A pak další věc, co jste mluvili ohledně toho sila raketového nebo v Německu, tak já vlastně jezdím do Plzně a jezdím přes Brdy a tam je atomový atommuzeum a to vlastně tam je část těch, nevím, co to je, jestli to jsou sklady nebo prostě podzemních Bunkru? no, bunkru, no, ale ony to jsou úplně takový obrovský, tam nejenom bunkr, ale tam je prostě takový chodby, všechno, prostě tam je všechno v podzemí. A tam vlastně bylo to jedno, to tam ukazují, že tam vlastně byly i v těch Brdech na odpalování vlastně těch raket, dokonce snad říkali, že tam snad i ty rakety byly. Hlavně se, že tam údajně, že byly jinde skladovaný, ne na těch Brdech, ale to je jenom ten jeden ten bunkr a ostatní bunkry tam ještě jsou a jestli jsou podvrtaný celý Brdy, to taky. Tak jo, děkuji. Dobře, tak jo, díky Tomáši, mějte se naslyšenou. Tak, pane inženýre, slyšel jste dobře dotazy pana volajícího? Slyšel jsem, Dobře. Takže co se týče té první části, to je ty ceny ropy a plynu, ono, to je ošidný. Pokud by prudce narostly ceny ropy a paliv obecně, tak by došlo, mohlo by dojít k jedné zásadní věci, zhroutily by se logistické trasy. Dneska, když máte na stole doma průměrný oběd, který jste si koupili v obchodě, všechny suroviny, tak ten oběd urazil, já jsem nedávno četl takovou zajímavou analýzu, ten oběd, když sečtete všechny kilometry, než se dostal na váš stůl, urazil 2,5 tisíce kilometrů. To znamená, že to musel někdo přepravit. Logistické firmy a dneska vlastně my jsme kašlali, ačkoliv všichni mleli úspoře o CO2 a o úsporách paliv a nevím co všechno, ale nikoho ani nenapadlo rozvíjet železniční dopravu intenzivně. Takže dneska vlastně je nepřetržitá kolona náklaďáků mezi Prahou a Brnem na dálnici, i po dalších dálnicích v České republice, ale přeci tam vedou souběžně železniční tratě. Já rozumím tomu, že tohle má svoje výhody, protože to přivezete do nějakého skladu, tam to hned přeložíte kontejnerově nebo rozhodíte to na přepravní vozy menší a tak dále. Ale totéž šlo budovat na železnici a rozvíjela by se přitom zároveň elektrická soustava, která by mohla silově potom napájet i ty prostředky, které to rozváží, to znamená ty elektroauta a podobně, na což se kašlalo obrovskou spoustu let, protože tady je obrovská lobby vlastně těch těžních společností. Bylo potřeba prodávat ropu, prodávat plyn a tímhle způsobem samozřejmě se to vyplácelo, ta těžba ropy a plynu. Takže žádný rozvoj té elektrifikace se tady nečekal. Ono dneska, tam jsme se bavili o tom, proč je Chorvatsko nespolehlivé z hlediska přepravy právě té ropy. No ono je nespolehlivé, protože by se chovalo úplně stejně, protože z Chorvaty je poměrně těžká domluva. A tak jako se chovají vlastně k těm turistům, to znamená nehorázné zvyšování cen, Ano. zavádění zákonů a pravidel, která vlastně ty turisty zásadně poškozuje a tahá z nich další a další peníze,
tak přesně takhle by se chovali vůči tomu tranzitu ropy a dá se čekat, že ten tranzit by, ty jeho ceny by radikálně narostly. Protože tam neexistují smlouvy jednoznačné. Čili pokud by tady ten tranzit bylo potřeba navýšit a nasmlouvat, tak ti Chorvaté by to rvali do obrovských cen, do obrovských výšek. A zatímco na té Ukrajině vlastně ty smlouvy existují dlouhodobé, jsou to smlouvy, tam existují, je zajímavé, že Rusko prostě pořád se drží té policejní operace nebo té operace, kterou tam dělá zvláštní, protože kdyby opravdu došlo k válce a řeklo se dobře, vyhlašujeme válku, tak by to znamenalo v podstatě odříznutí veškerých zdrojů. A odříznutí veškerých zdrojů by v ten moment znamenalo i ukončení tranzitu, respektive ukončení vlastně prodeje ropy a plynu okamžité a tranzitu přes Ukrajinu. Protože jednak by se nepřáteli stali automaticky i všichni, kdo podporují Ukrajinu, čili Evropská unie a Spojené státy. A Ukrajina by se stala nepřítelem číslo jedna, která by neměla nárok na nic. Jo? Čili to je ten problém, proč třeba ta Ukrajina nevyhlašuje tempo, proč to Rusko nevyhlásilo válku. Přestože ty ukrajinské jednotky, protože ta Ukrajina se snaží eskalovat ten konflikt. Ano. Jo? A tohle je cesta k eskalaci toho konfliktu. To znamená, kdyby Rusko se drželo striktně ústavy, vyhlásí Ukrajině válku v tenhle moment. Podle ústavy by to mělo být. Jenže Rusko to neudělalo, prohlásilo, že to je teroristická operace a nevyhlásilo válku. Čili, protože tam jsou jasně definované opatření, které to Rusko musí ze zákona udělat. Jo? A tohle to je jeden z těch kroků. A Rusko má uzavřené dlouhodobé smlouvy a plní je. Což spousta lidí u nás jako říká, Rusové fuj a tohle, ale oni pořád dodávají ropu, dodávají plyn. Ano. Samozřejmě jsou to pro ně příjmy, ale ta Evropská unie už je pro ně ani ne sekundární, ale terciální, nebo já nevím, někde na čtvrté, páté úrovni ten odběratel. Takže tady je, ano, je tady riziko navýšení cen ropy a plynu. Určitě jo, ale nemůže to růst nade všechny meze, ale to riziko tady regulérně je v tom, že my jsme se odřízli úmyslně od obchodování s Ruskem, sankcemi a vším možným. Jo? Nevyvážíme tam nic, ale chceme po něm, aby plnilo svoje smlouvy, protože není s náma ve válce. Takže ono smlouvy plní a musí je plnit i Ukrajina, protože nic jiného nezbývá, protože kdyby je neplnila a zastavila by třeba tranzit ropy a plynu, tak to už by se dotklo spousty dalších zemí, nejen Maďarska a nejen Slovenska, které v současné době patří mezi otloukánky, ale dotklo by se to i Německa a dalších zemí, které tady vlastně jsou významně závislé na tomhle plynu. A nenahradíte to jinými zdroji. Kdybyste po hlavě skákal a na píšťalu toho pískal, nenahradíte. V současné době určitě ne. Ano, ano. A ještě nejsou kapacity přepravní prostě. Ještě tam byl druhý dotaz, tuším, ten se týkal... K tomu jsem se chtěl vrátit a teď k tomu druhému dotazu. Ano, jo, promiňte. Mezi tím napil kafe. Jasně. A teď k tomu druhému dotazu. Já znám samozřejmě Atom Muzeum Mníšek Borovno. Je to jeden ze tří úložišť jaderných zbraní, které tady byly vybudovány v rámci projektu Javor 51 v 60. letech. A byly to sklady, ve kterých byly uložené jaderné prostředky. Měly být uložené. Otázka zní, jestli tam skutečně byly nebo nebyly, to je diskutabilní. Já vím určitě, že část jaderných prostředků u nás byla. Byly to speciálně jaderné hlavice pro rakety středního doletu SS-20, které byly umístěné na Líbavě, u hranic na Moravě. A jinak v tom Mníšku žádné rakety nebyly. Byly tam právě jenom sklady, jsou tam úložiště pro taktické a operačně taktické, pro hlavice taktických a operačně taktických raket tam byly. V Bělé pod Bezdězem tam bylo druhé úložiště, dneska už je zlikvidované. Ostatní dvě úložiště jsou zlikvidované. V Bělé pod Bezdězem byla, myslím, letecká munice, tam měly být uloženy jaderné pumy, tak jak jsou právě za těmi hranicemi těch 30 kilometrů nebo směrem na tu Plzeň 30 kilometrů od českých hranic, tak tam měly být podobně uložené jaderné pumy.
pro nosiče, které jsme měli i my, protože my jsme měli, já jsem konec konců prostředky jaderného napadení vystudoval a sloužil jsem u nich, protože jsem sloužil o operačně taktických raket 8K14, čili s touhle problematikou jsem velice dobře seznámen. A právě to je jedna z věcí, které mě osobně na tom děsí. A já už jsem to možná tady jednou říkal v jednom pořadu s panem Kapalem, když jsem jako mladý poručík po ukončení jednoho cvičení, kdy jsem fungoval jako styčný důstojník pro náš útvar raketový, který necvičil, a já jsem tam jenom fungoval, jako předával jsem vlastně informace o tom, jak jsme teoreticky na mapě připraveni k zásahu a tak dále. Tak jsem stál potom ukončení cvičení před obrovskou mapou Československa, dokladovací, a na té bylo zaznamenáno 56 jaderných úderů na území Československa tehdejšího. A tam nebylo místo, kde by se člověk mohl skovat na tom území. Všude to bylo minimálně, jenom malá část území byla v oblasti takzvané třetí zóny, zóny číslo 3, kde je radioaktivní spad, který umožňuje relativně nějaké déle dobější přežití, ale jinak to byly všechno jedničky, dvojky. Buď přímo zásah a nejbližší okolí, anebo dvojka, vysoká radiace s obrovskou úmrtností lidí, doby, zvířat a všeho. A říkal jsem si, tohle se nedá přežít. A to v sobě mám prostě od té doby. Takže ty jaderné rakety, ano, byly tady prostředky jaderného napadení u nás. Dneska už nemáme nic, dneska nemáme žádné rakety, prakticky minimálně dělostřelectva, nemáme munici, nemáme ani protiletadlové rakety, nemáme armádu konec konců. A jsme rádi, teda aspoň to tvrdíme, že máme, nemáme skutečně. A jsme rádi, že tady máme nějaký ty aktivní zálohy, protože říkám, armáda to je vlastně parta lidí, nebo ne parta lidí, armáda je smlouva mezi občany a státem, že stát bude udržovat finančně nějakou skupinu profesionálních vojáků, bude nakupovat techniku moderní a tak dále, a lidi se budou v určitém období svého života připravovat na to, aby ten stát a sebe sami byli schopni bránit a uměli to a naučili se to. A pokud se tato smlouva naruší, která trvala tisíce let, protože už kdysi dávno se muži chodili do těch domů mužů a tam se učili zacházet se zbraněma a snášet hlad, bolest, žízeň a tak dále, dneska to je narušený. A ta společnost podle toho vypadá a vypadá podle toho i naše bezpečnost. Vy jste tady teďkon hovořil o nákupu nových zbraní, takže já hned přejdu k tomu, k té SMS-ce, k tomu dotazu. Rusové údajně mají systém Voroněž, jež má vymazat funkce F-35. Proč do nich nacpeme pomalu bilion a budou k něčemu? A za druhé, máte ponětí, co domlouval Šojgu v Iránu, a bojovali by s nimi i Irák, Sýrie, Čína, Egypt, Saudové či Turecko? Díky moc vám, posluchač Vašek V. Tak ono, tady dneska nejde ani o ten boj, protože ta válka na Ukrajině způsobila jeden obrovský problém celému Západu, se kterým vlastně ten Západ nepočítal, protože základní kalkulace byla taková, dobře, tak Rusko si tady vyskakovalo, takže my jednak mu rejpneme ty smlouvy, které tady se domluvily mezi tou Ukrajinou, což to, co se domluvilo v Turecku, byl víceméně ekvivalent těch původních dvou smluv, jedničky, dvojky, a ty to byly... Minský dohody? Minský. Zase se mi tam do toho zapletla válka růží, smlouva z Yorku, jo. Takže, což bylo něco jiného. Minské, já jsem to teď nedávno zrovna studoval. Takže to byl ekvivalent těch minských dohod v podstatě, ale uzavřený jenom za zprostředkování Turecka mezi Ukrajinou a Ruskem. A samozřejmě Britové do toho, nebo Evropská unie prostřednictvím Británie, respektive možná Británie, a potom s využitím Evropské unie a Spojených států do toho hodila vidle. A
Takže to padlo a čekalo se, že se Rusko zhroutí po rozjetí sankcí. Jenže se ukázalo, že to Rusko se na to v podstatě od toho roku 2008, kdy Putin pronesl ten proslulý projev, že se na to Rusko připravovalo. A nepřipravilo se na to úplně špatně. Jo? Dneska v podstatě Rusko má, aniž vyhlásilo válku, má rozjetou válečnou výrobu, protože ono ty kapacity si zachovalo, zachovalo si vědecký výzkumný týmy, má zdroje, má suroviny, dokáže vyrábět ocelná granáty, nadělové hlavně, dokáže vyrábět tanky, obrněné transportéry, udrželo si kapacity kosmického průzkumu a rozvíjí je, udržuje si kapacity v oblasti výcviku vojsk, ať už teda na moři, na zemi, ve vzduchu, i ty kosmické vojska, které založilo zhruba před těmi, tuším, 3 lety. Takže tady všude ty kapacity má a právě dokázalo ustát i ten obrovský nápor těch sankcí. A naopak ono to bylo vidět, že to Rusko se na to už připravuje v momentě, kdy se Rusko z totálního dovozce pšenice stalo najednou jedním z největších světových vývozců. Ano. A což teda těžce tělo Kanadu, protože Kanada tam dovážela obrovské množství pšenice. Takže dneska, když říkáme, že díky tomu, že Rusko blokuje Ukrajinu, tak chudáci v Africe nemají co jíst, není to pravda, protože Kanada má třeba obrovskou nadprodukci pšenice, která by tyto ztráty z Ukrajiny bohatě pokryla, ale nevyváží je tam, protože ta pšenice, tam konkuruje Rusko a Čína a ta pšenice je tam velmi levná. Takže to je ten důvod, proč Kanada tam není schopná, prostě není konkurenceschopná třeba. Takže to jsou věci, které, to jsou ty souvislosti té války, kterou si málo kdo uvědomuje. Čili Rusko tím, že ustálo tyhle sankce, dneska je podstatně dál a je schopné prakticky vzdorovat komukoliv. A ono, dobře, systém Voroněž, vím, znám samozřejmě, ono je schopné právě tím, že si zachovalo ty výzkumné kapacity a má je vynikající v oblasti radiotechnického boje. To jsou systémy, které dokáží, vezměte si to takhle, my vyrábíme velice sofistikované elektronické systémy. Máme je dneska v autech, v ledničkách, vzpomínám si na to sci-fi, že Rusové kradli ledničky, aby z nich vyndávali čipy a dávali je do raket. Já už dlouho jsem se takhle nenasmál, abych vám pravdu řekl, protože to je takový nesmysl, jo, že to svět v životě neviděl. To řekla Lejnová. No jasně, to prostě... Jo. To prostě se fakt musíte smát. Takže ano, tady dneska Rusko díky tomu rozvinulo i vlastně výrobu čipů dneska, byť jsou sice o generaci starší, ale fungujou. Jo? Tady to je úplně jedno, pokud to funguje, tak je jedno, jestli to je větší nebo menší. Podstatný je, že to plní ty svoje úkoly. Jo? A navíc je to odolnější vůči elektromagnetickému impulzu. A to je ten problém. F-35 je nabitá elektronikou. Je to letadlo, které je postavené pro použití v prostředí absolutní letecké převahy, kde je minimální působení protivzdušné obrany a kde prakticky, kde máte přístup k GPS, máte tam přístup, možnost přenášet data přes kosmické prostředky, podobně jako to dneska mají drony. Ten systém je velice sofistikovaný, ale je samozřejmě také velice zranitelný. Protože když už to máte takovýhle počítač ve vzduchu, tak pochopitelně jednak se do něj můžete určitým způsobem nabourat, to je jedna věc. A on to málo kdo ví, ale F-35 každý den musíte dostat kód, kromě Izraele to mají všichni uživatelé F-35, musíte do toho systému, který řídí letový provoz, zadat kód pro ty letadla na daný den a dostáváte každý den jiný. Aha. Jo? Takže to je jedna z těch věcí, které tady jsou jako problémové z mého pohledu i právě u těch F-35. A ty F-35 jsou postavené na to, že vlastně v absolutní nadvládě ve vzduchu vám si vám tam dělají, co chtějí.
bombardují, získávají informace, likvidují skupiny pozemní armády, která je víceméně bezmocná. Je to takový, počítá se, že to je něco jako hon na nějaké ty holuby, anebo krocany, jak se říkalo, hon na krocany za druhé světové války, pořádali piloti spojenečtí potom na konci. Ale Rusko není tenhle případ. A právě díky tomu, že oni vyvinuli systémy, které dokáží velice účinně rušit tady tyto prostředky, vnášet do těch počítačových systémů dodatečné informace, vytvářet tam zmatené informace jim dávat, přenášet třeba pozici GPS o desítky až stovky metrů, dokáží rušit právě systémy těch takzvaných inteligentních raket a výrazně tím snižuje jejich účinnost. Jo, ty, co používá Ukrajina. Tak právě i u těchto letadel jeden z těch projevů je to, že v momentě, kdyby vstoupili do boje s takto vybaveným protivníkem, a není to jen Ukrajina, nebo není to jen Rusko, je to samozřejmě třeba i Čína. A v poslední době se zdá, že to začíná být i Irán, protože Rusové jednoznačně plní to, co řekli. Když vy dodáváte zbraně proti nám, našim protivníkům, tak my budeme dodávat vašim protivníkům zbraně proti vám. A proč ne, říkám. Jo? A když už teda je ve světě ta rovnoprávnost a platí pravidla nějaký, tak ať platí pro všechny. Nejen pro někoho. Je to sice blbý, že to takhle říkám, protože Česká republika je příslušník Západu a já bych měl prostě plivat zákonitě na Rusko a na Irán a na všechny naše potenciální nepřátele a naše spojence vynášet do nebes, ale ono existuje něco jako realismus. A když jste realista, tak vidíte ty blbosti, které se dějí na té politické úrovni. Vidíte, že tady jakákoliv pravidla neplatí, kdy vlastně já tvrdím, že NATO zaniklo, protože nesplňuje, jeho státy nesplňují ani základní článek číslo 1 smlouvy, na které je založeno, takže to je potom katastrofální situace. Čili ano, to Rusko má ten systém, dokáže rušit F-35, nejen F-35, ale i rakety, které ty F-35 nesou. A samozřejmě F-35 vůbec není neviditelný letoun. Je naopak poměrně dobře viditelný, podstatně víc, než si v současné době Američané představují. Respektive podstatně líp, než to prezentují potenciálním zákazníkům. Ano. Pane inženýre, jak jste hovořil o té připravenosti Ruska právě na ty sankce, tak já bych k tomu rád doplnil ještě jednu maličkost. No, ona to není maličkost, ona je to velká věc, protože nevím, jestli je to minulej nebo předminulej rok, tak Deutsche Wirtschaftsnachrichten, to je takový německý server zpravodajský, který se věnuje ekonomice, tak rozebíral, proč Rusko těm sankcím ustálo a velice tam chválili, bohužel jméno si nepamatuju, ale chválili tam prezidentku nebo šéfku ruské centrální banky, která... Najbulinová. Ano, takže o tom víte a já jsem byl překvapený, že se tohleto objevilo právě na německých serverech, kde tedy v podstatě z ní udělali ekonomického génia, jo, když to trošičku jako nadnesu. Takže to jenom tedy pro doplnění a máme tady poslední dotaz, protože se nám chýlí časově konec dnešního vysílání. Dobrý večer. Co říkáte na situaci v Kurském oblouku? Posluchač Mirek. No, já už jsem o tom mluvil na začátku v podstatě. Tam Rusko víceméně úmyslně nechalo tu Ukrajinu vstoupit na svoje území. A oni to věděli, že tam Ukrajina soustředuje armádu, ta Ukrajina vyhlašovala, že i tam soustředuje, protože se Rusko vlastně připravuje napadnout tady z toho Kurska, protože Rusko zatím stále udržuje pozici, kdy vlastně bojuje, já už jsem o tom mluvil, bojuje jenom na tom území těch čtyřech
oblastí, které se k němu připojily jako čtyři nové svazové republiky vlastně. Ano. My můžeme mluvit o anexi, ale z hlediska Ruska to je jenom o tom, že skutečně bojuje jenom na tomhle území. A zatímco Ukrajina útočí mimo tohle území, oni samozřejmě útočí na území Ukrajiny také, ale nevstupují tam vojensky. Jo? Ta Ukrajina posílá řízené střely a drony a taky používá na tohle území, ale tady došlo k situaci, kdy Ukrajina vstoupila vojensky na území Ruské federace. Protože musíme pořád vidět to, že z hlediska Ruska, Rusko bojuje na svém území. Ano. Když bojuje na území těch čtyřech republik. Takže tady Ukrajina zaútočila na území Ruska a vlastně počítala s tím, že vyvolá, že Rusko podle své ústavy vyhlásí válku. Jenže Rusko to neudělalo a řeklo, že Ukrajina je teroristický stát a provádí teroristické útoky ve stylu Hamásu, v podstatě tak, jak Hamás zaútočil na ten Izrael. Ano. Že on zaútočil na území Izraele. Čili ano, je to naprosto adekvátní z jejich pohledu a oni vlastně provádějí protiteroristickou operaci. Stejně tak, jak ji provádí Izrael. A samozřejmě oni jsou připraveni, mají připravené zálohy a tak dále. Ale čím déle tohle bude trvat, kdy ta Ukrajina bude nějakým způsobem tam ničit majetky, zabíjet civilisty, samozřejmě zajali tam vojáky ruské na ruském území, podotýkám, to Rusko se s tím je velmi rychle schopno vypořádat. Protože třeba ty čečenské jednotky, které tam byly, se předtím stahly. Právě, aby otevřeli tady cestu těm Ukrajincům dovnitř. Aby ukázali, ano, Ukrajina tady skutečně zaútočila, aniž měla nejmenší důvod vstupovat na ruské území. Jo, ta její armáda. Takže oni to teď pojmou jako protiteroristickou operaci a tady ten vstup na to ruské území relativně rychle zlikvidují. Zlikvidují ho tak rychle, aby to nebylo moc podezřelý, že jim to až moc snadno uvolnili, ale zlikvidují je skutečně rychle, protože dál už to nepustí. Uh-huh. Jo? Ty prostředky na to jednoznačně mají. Uh-huh. Dobře. Pane inženýre, já jsem na vás dneska měl ještě spoustu dalších otázek týkající se například situaci v Bangladéši, protože ta je úzce spojená právě i s tím ukrajinským konfliktem, dále na situaci Izrael-Irán a tak dále a tak dále. Bohužel vysílací čas nám dnes již vypršel, ale já bych byl moc rád, kdyby byla ta možnost vysílání zopakovat nebo udělat nové vysílání respektive s vámi. Já jsem byl nejen dneska teda moderátor, ale spíš takovej zažraný posluchač, protože opravdu těch otázek mi naskakovala velká spousta. Já vám chci mockrát poděkovat, že jste si udělal pro dnešek čas a jestli dovolíte, já bych se vám tedy někdy potom v budoucnu určitě ozval a domluvil se s vámi další termín na další vysílání. Určitě já s tím problém nemám, pokud budou posluchači s tím také srozuměni, tak jsem samozřejmě připraven zodpovědět jak vaše dotazy, tak i jejich. Mm-hmm. Dobře. Tak, mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěkný zbytek večera a příště tedy opět naslyšenou a ještě jednou opravdu děkuji. Já jsem úplně fascinovaný z toho dnešního vysílání. Takže já také děkuji za samozřejmě za pozvání a přeji jak vám samozřejmě, tak i vašim posluchačům nebo našim posluchačům krásný zbytek večera a dobrou noc a samozřejmě držím palce panu Kapalovi, aby se ta jeho situace opravdu zlepšila. Mm-hmm. Dobře, tak pane inženýre, děkuji vám a naslyšenou a vážení a milí posluchači,
Já za chviličku připojím do dalšího studia. My se opět uslyšíme ve středu při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan. Ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer.